někteří trošku ztratili pojem o tvojí osobě z hostování nebo způsobení v Ostravě, moc nenahrál, protože jsme nějaké zdravotní problémy. Čeho se to týkalo? No, tak tenkrát v té první sezóně v Ostravě, tak jsem si přetrval vozit kopníku. Je to asi 3 měsíční pauze. A prvně, tam vlastně si takový první tomu neopouštěl jsi tak trošku s těžkým srdcem? No určitě, když se najdou peníze, tak ta liga se půjde někam níž, což to tak těžký bylo to tam sehnat, tak byla škoda. To mě ještě zajímalo, abych to skutečně neprotahoval medalovou nástup do šatny, tak jaké je zápisné v týmu Patra Ekoslava Zlín? No, slyšel jsem něco kolem 15 set. A jste ten slavu nebo finančně do kasičky? Do kasičky. Martin Klapal, Martin Vědnu, dnešní palcáci tačí. Takže, jaký byl ten zápas z tvého pohledu? Tak určitě zápas byl těžký, protože Budějovice velmi silný tým a vlastně celou ligu to potvrzuje. Ale já si myslím, že pro diváky to byl pěkný zápas, úplně skoro stejný zápas, jak jsme hráli minulý týden v Benátkách a škoda, že jsme tady tak rychle nevyhráli. Ale nicméně máme bod a já musím všem vám poděkovat, že takové množství se tak chodíte a určitě nám pomáháte, také výkonu, jak podáváme letošní sezónu. Nebudete mít černé taky v hlavách tady z těch pravidelných bitev, to už je druhá a ne poslední určitě v krátkém čase? Já myslím, že ne, že důležité je, že hrajeme dobrý volejbal, že vlastně těch 5 setů jsme bojovali a jeden set vlastně dá se, že když jeden set jsme dostali kládovu, jak se říká, ale je to vlastně těžké hrát proti takovými soupeři vlastně na 100% celý zápas a já si myslím, že něco černého hlavy nebudeme, sice jdeme do Kladna a my musíme těžit toho, jak hrajeme bojovně a musíme to předvozit další zápasy. Takže děkujeme moc bojovníků, Prsek, kapitána Marka Tomáše, když už jsme si tady udělali v té hezké auditorium, tak kapitáne, bude z toho nějaký škulec za uši pro tým, nebo byla spokojenost s výkonem? Tak spokojenost s výkonem až tak být nemůže, protože jsme prohráli, nicméně na tom škulci se bavit taky nebudeme, protože spíš panoučení, my se s tím musíme panoučit a příště se pokusíme určitě chodit.